Ale ještě hraje, kámo, ona je takový turnaj, teďka mám takový pocit. Doufám, že si ještě jednu, kámo, hraje, v kolik to je, kapsuly otevře, že? OK, jdeme na to, kámo, podíváme se, co dostaneme za Twitch Prime. Za 80 Kč měsíčně, tuhle kapsulku dostanete každých 8, každý jeden měsíc. Bang! Random Champion Permanent. Zek, série 1. Jarvan, série 1. Urgot. Hecarim. Kha'Zix. Kennen. 350 RP. 200 oranžové esence, Star Nemesis Fiddlestick, 30 denní XP boost a Varda. Scam? Ještě to není scam, kámo. Tohle má hodnotu tak 200 korun minimálně. Minimálně. Možná i víc, kámo. S tím XP boostem na 3 dnů. Epicně samotně 10 euro. Vrv, když tomu máš, když tomu máš ještě kámo saba navíc, který už má větší hodnotu jak ten Prime samotný. Dám ten XP boost tady. XP boost 30 dnů left. Tu psi upscale no, ok, nám jsem Rio. OK! Kitty Cat Katarina, Legacy, beru. To je děvka. Jsem Vladimír, kámo, všechny moje prohry jsou ne Vladimír, všechny moje výhry jsou Vladimír. To něco znamená, kámo, to něco znamená. Ne, Rusy, pojď se mi žuváky na zem, to ti jebe. Proč si s tím furt hraju jako kot? Váš tam nebudou chlupy, kámo. Jsou tam chlupy. Tam měl bych přestat s nikotinem, hele, brzo, brzo přestanu s nikotinem. You lying? Yeah. Přestanu, až budu chtít, přesně, kámo. Keď mě věš přestat teraz od tohoto momentu, nepřestaneš nikdy. Díky. Nice. To je docela vtipné, tenhle champ. Back, boty, Dark Seal. Bčko pro Moment Speed, jdeme na linku, je to kanon, bych kanon, bych zasněl celý. Možná bych snu jedno miniona, kanona bych ale bych neměl. To zase XP, čekaj, tady z toho miniona. Tyhle se nahituju. Natáhnu Ečko. No, skoro. Pátek asi nevezmu, není ještě pátá minuta, takže má protekci. Aspoň si to najdu trošičku. Nice, Viego double kill. Ok, huge. Ok, nebudu pushovat, kámo. Brát miniony. Jenom kvěčku nebo auto, tak Ečku vůbec nedávat. Solidní damage, solidní damage. Ten pátek se mi líbí, nebudu lhát. Tohle je krása. Tohle je krása. Jirko s kamo brácho, díky za 3 měsíce. Tak to je Prime. Krása. Kanon lidka minus, pátek plus. 40 CS lead. A netěším se kámo až nerfnou pátky. Bude místo 175 dávat 125. Příštího peče. Nice. Už je co mě, že jsem nemusel dávat já flash. Oh, babe, nice outfit. Ty vole. To je kočka. You look good, babe. Kora, proč mám kámo tak HP? Koupím si Major Sword z Basic z 50% HP. Myslím kámo, chytřeš používat Ečko za Vladimíra. Jsem si zjistil, že je takový můj malý nedostatek. Za občas ho používám při tradu, ale tím, že ho použiju, tak tím hituji miniony a tím si zruším freeze. Ale neuvědomuji si to, protože dávám to Ečko a to bych hitl toho čempa, ale tím, že to je velký spell, tak hitnu i miniony. Plus Ečko je docela, bere docela hodně AP, jako 200 AP se nezdá, to mě ani kvečko nevýhluje.
Jo, mě draky, jsem to 15, jdu. Nice! O ne. Hlavně jsem to řekl do píče, já se fakt poseru. Hlavně jsem to řekl, já se fakt poseru. Ne, můj tým aby je shadow nul, kámo. Byť je lepší, ty tak mě shadowujou, kurva, do píči. Sračky, proč chodí námi, kámo, co tady dělá na topu? Jako mi dáme draka, vidí, že jsem tady, tak proč mi jdou naproti, kámo, proč se tady neschovají? Nepustím tě domů, bro. Tebe domů nepustím. Ok, možná jo. Oriel Atiov 10 gifted savů. Trošičku moc. A tyjo, díky moc za 6 měsíců resub a za 10 gifted. Kurva, díky bro. Já si myslel, že tady mám tým za sebou, kámo, ještě no kapa. No kapa, celou dobu jsem žil v tom, že tam mám ještě tým. Se poseru, kámo, já se poseru. Pat. Počkat, what? Real Atiov giftnul 50 sabů? Dobro, nejme, by the way. Real Atiov, díky moc, ty píčo. 50 gifted subs. Ale jestli mi chceš dát peníze, tak radši pošli do nejdu, okej? Okay? To je menší scam, no kapa. Dá si 50 sabů, ty za to zaplatíš 200 euro a já z toho budu mít třeba 4? To je pro komunitu, respektuju Atiov, respektuju, díky, kámo. 50 gifted, holy. Kdyby někdo trolnuli, ježišmarja, to jsou budáce. Imagine, kámo, že to mohli vyhrát. Či pozor, ty vole. Pozor, ty vole. Ježišmarja. Dobrý. Easy upplate. Ne, že spomne inhibitor, pane bože. Dobrý. Ahoj, díky ještě za 50 gifted. To je do píči na nesinu kino, kurva. Dneska končím brzo, protože zítra letím na Maltu a stávám v 6 hodin ráno. 12 hodin cesty. To zase 7. To je do píči. Jsem rád, že jsem to zapal, jsem si dává day off. To znamená, že to bdí je. Ne, Miki. Bohužel, Miki. Mám náruka tričko, měl si do poslední sekundy, ale Arcane do tu 555 korun. A tím se stává sponzorem dnešního streamu a to znamená, že on získává poslední, absolutně poslední dobrý tričko, který se lze získat na tohle streamu. Nikdy už to nebude k dispozici. Nezapomeň na raid, nezapomenu, jdu mu to hodit. Jak to bylo, kapesník 69, že? 3000 damage, krásná poslední ra, kámo. Nakonec to není za špatný, skoro 2-3, ok, mohlo to být lepší, ale jako není to špatný, kámo. Zavadina jsem všechno hrál, asi budu ještě hrát pouze Vladimíra. A Mikilexa, ok, Mikilexa oba je tu sponzora, ale teďka už to fakt vypínám. Ještě, že už to blíž, když to není, kámo.
Tak by bylo to dobrý tričko, tak nikdo neposílal donaty až na poslední sekundu streamu a pak byli všichni nasraný.